Vezmete ma na hlavní nádraží? Vy asi nejedete jen na dovolenou, co? Prečo si to myslíte? To se prostě pozná, když někdo jede na dovolenou nebo když od něčeho utíká. Každý má občas pocit, že by nejraději utek. Já ho taky někdy mám. Tak hodně štěstí. A vrať se nám zase brzo zpátky. Uvidíme.